Čusinky, lidi, mé jméno je Kompost a já vás vítám u mého dalšího videa. Ježiš. Já se tam chci připojit taky. Já jsem tam. U mého dalšího videa ze serveru Survival Games. Majitelem tohoto serveru je samozřejmě slavný let's player gamer. Natáčí tu hodně lidí, hodně moc. Je tady strašně moc lidí a rozhodl jsem se natočit další. No, z tohoto serveru. Minule byl, já nevím, co jsem minule natáčel, ale tentokrát to bude Hide and Seek. Což je úplně super hra. Tak. Bo co v této hře vlastně do? Nejdřív jsou hydrové, to jsou prostě ty bloky, žež. Jsou bloky, a pak jsou seekrové a to jsou mají lidi, kteří nás loví, jako. A teď jsem zase knihovna, viď. A vždycky se vylosuje jeden seeker. No, ale přemýšlím, kam se schovám. Vždycky se vylosuje jeden seeker, no. A já to nejsem, což je super. Já se potřebuji někam schovat. Tady bych sem chtěl. Kámo, tady to bude dobrý. Ježíš, kam se to schovávají. Ježíš, že na mě někdo je. Nevím. Haha, sem nemůžeš to. Sem nemůžeš. A to je strašně nápadný. Já nevím. Minule jsem tady byl a zabili mě hned. To bylo sice nápadný jak něco, ale můžeme to zkusit. Můžeme to zkusit. Už 8. Seekru, tak to já se někam schovat. To moc dobrý nápad nebyl. Já tady někam jdu. Ale kam? Ne, někam to musíme. Hop. Teď to bude dobrý, docela dobrý místečko tohle. Haha, jsem už nemůžeš, co? To jsem já. Did not be let's play to back on solid. What the fuck? Uhni, prozradíš mě. Akorát. Ježiš. No, tady to bude dobrý. Ježiš, hráč, seeker. OK. Takže jdeme na to. Musíme se schovat. Ježiš, na. Nech mě. Haha, lama. Ježiš, on si mě nevšimne. Haha. No. Každopádně. No. Jasně, že tam nejsem vůbec. A tady vůbec nejsem. Vůbec sem nemusíš chodit. Já tady vůbec nejsem. Jasně, že tady jsem, ale jako... Vy mě vůbec nevidíte. Stala mouši. Nážiš. Nejsem pevný blok. 2, 1. Joj. Počkaj ty. Osm hydrů. A 14 seekrů, ježiš. Co to vyhrajeme, tak to bude super, dámy a pánové. To jsem teda fakt zvědavý. Ale už jenom 6 hydrů a 16 seekrů je. A oni jsou snad úplně slepí. Ježiš. Vůbec mě neobíráš. Já jsem myslel, že mě nevidí. Ježiš už je zase po mně. Pane bože. Ach jo,
Jo, jdeme na ně. Jdeme, jo, vyčuchne, ulovím a... Ježiš. Maria. Ještě třehy. Heinrova. Ježiš, pomoc. Dobrý. Dobrý. Jenom překlik malý. Jedem, jedem. Musíme najít někoho. Ne. tady taky ne. A já nevím, co může být všechno za bloky. Melounová místnost. Ježíš. Ne, melon, zaschneme, je symbol. Ako si tam vydržel dlouho? Po slovensky já neumím mluvat. A neumíš, jenom se stydíš. Ne, nestydím, já to neumím. Ale jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Jo. Ne. Ne a ne a ne. Nehádej se se mnou, moje šišelací svědomí. Nebo tě, co? Vyhodím tě z bokna, jako můj bratr. Taky mě už párkrát vyhodil. No, a víš, co mi pak bylo? No, víš? Pak jsem musel k zubařovi, jo? Jo, musel jsem k zubařovi. A tam mě doktorka taky vyhodila z okna. Jo, vidíš, jaký to jsou dneska svině ty lidi? Furt by někoho házeli z okna. Ale ne, ty bys to neudělal. Jsem ty a ty seš já. No to teda nejsem. Já mám dvě svědomí. Tohle, což je úplně borecký, který mi natáče. Má se odběratelů a je dobrý. No a ty? No, já mám 5 milionů. A já jsem tvoje podvědomí jako, jo. Ještě jednou hajdra potřebujem zabít, jo? Jo? Ne, to fakt ne. Nepotřebujem ho zabít. To už nestihnem. 14, 13, 12. Nedoříkávej to za mě. Maj podsvědomí. No jo, tak jsme se trošku zablbli a já chci toho hajdra zabít. Tam jsme. Takže jdeme znovu. Okej, jsme tady, jdeme ještě jednou, a možná ještě jednou. Ne, tady nejdeme, nemáme čas. Ale máme, koukej makat. Ne. No, to by už stačilo. Vyp. A je to, vypnu jsem svoje podsvědomí. Ha. A teď máš smůlu, co? Nemůžeš mluvit, co? Nemůžeš mluvit. Protože já tady mám jako izolepu. Jo? Mám izolepu a tím ti zalepím hubu. Ještě víc. Ale jo, nekecej, nebo ti zalepím 3x víc. Řekl jsi o to, ale jako, jak to mám vatářit? Ježiši, pane bože. Počkala asi 50 sekund. Ježiši. A už jsem to našel. Dotavatel říct. Haha. Neotvírej to. Jak to, že můžeš mluvit? Haha, jsem tvoje podvědomí, já můžu dělat, co chci. To tady nemůžeš. A jdeme na to. Haha. A máš smůlu. No, a už vzal jsem ti práva. D.O.P. My missile. Tak, a máš to. Máš to, teď jsem vlna. Ne. Já nechci být vlna.
Ok, tak jsem doma, tak se sem skočíme. O, tady je to dobrý. No. Spavnul se Seeker. No. Haha. Ok, dám F5. Oh my god, ty vlny jsou nějaký laglý. A zabiju tě, zabiju tě. Ne, nezabiješ. Počkej, něco zkusíme. Options. A. Oh my god. Teď by něco mělo být tady novýho. Ježíš, já jsem zhulený. Oh my god, něco. Nějak se to. O, dobrý ten črpek. Jsem zase zhulený. Černobílá doba. Žijem snad v středověku. To už je lepší. Ježí. No, no, já tady nebudu s tím. Oh my god, já jsem v obráceně. To je úplně super. Jako nejsme v zemi ost, takže máte spolu. Oh my god, teď jsem nějaký růžovej. Fuj, já jsem zahulenej zase. Hurá, jsem v televizi. Oh my god, teď je to celý rozmazaný, tady nebudu. No, tohle už je lepší, mě se nějak motá hleve. Ježiši. Honem do reality. Já nechci tady být, já nechci být zhulenej. Ježiši, já jsem pozhulenej. Ne, utíkej, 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 utíkej. Nebudu. Ježíš, já tady nebudu. Ježíš, teď se mi zase motá hlava. O, jsem tam blízí. Teď je to nějaký rozmazaný. Ježíš, středověk. Ježíš, teď se mění barvičky. A teď je to nějaký rozmazaný. No, co teď? Už je to krásný? Super. Já se mluvám. Nějak. Tak kde jste? Já vylezu. Já chci taky lovit. Tohle je jako nuda. To je nuda. Halo, Seekři. Kde jste? Já chci, abyste mě ulovili. No. Tak kde pak jste? Haha, jdu ulovit Seekry. Jdu ulovit Seekry. Ježíš, ten mako. Kde já? Kde já? Kdyk tady nebyl? WTF? Tady ty Seekry snad nehrajou ani. Seekrové, pojďte si na mě. Pojďte si na mě. No. Jasný. Já vám tady běhám po prostředku mapy a vy ani nechcete mě, jo. Tak jo, když mě nechcete, tak já vás zabiju teda. Pokud to dáme teda. Již, tak kde jste? No už 3 Seekrové, hurá. Zabiju vás, zabiju. Jsem si zapamatoval, kde jsou. Tady. Meloun. Martin je Seeker. Ježíš, fuj. Tak kde jste? What the fuck? Já vás jdu zabít. Jako se mnou se tě nikde zahrávat nebude. Já vás zabiju, parchanti. Zabiju. Hele, hele. No konečně. Ahoj, já tě zabiju, ahoj, zabiju tě, no, ježiš, no, mě zabijí,
Já je chtěl zabít. Ježíš, to je tak hrozný. Já vás zabiju, vy parchanti. Zabiju vás. Zabiju tě, parchante. Zabiju tě. Jo. Zabiju. Party hard, party hard, party hard. Oh my god, zabijte ho. Oh my god, běžíme loun. Oh my god, zabijte ho. Oh my god, běžíme loun. Oh my god, dělejte. Líní, líní, síkrové. Oh my god, dělejte. Chyťte toho melouna. Dělej, zabij ho. No. Ježíš, vy jste ještě nezabili. No, konečně. Jim počkej, vy parchanti. Já vás dostanu. Jim počkej, to nemíte vůbec hledat. Jim počkej, já tam plezu do zadu. A vždycky dělám, že jsem nenápadný, že vůbec nevím ani, že tam jsou. A pak tam na ně vlítnu. Jo, party hard, party hard. No, 10 sekund. To je palba. A jak já tam mám asi dát za těch 10 sekund. No, takže nevím, jak toto video bylo dlouhé, ale myslím si, že už je dlouhé dost. Takže doufám, že se vám video líbilo. I přes moje blbinky. I moje podvědomí říká, že je super. Je super! Buď ťachá furt. No. A příštím díle zase třeba z Hunger Games. Takže děkuju. A čus.